A zdravím lidi, vítáme vás u dalšího Let's Play z GTA San Andreas Multiplayer. A v tomto díle, nebo spíš ještě, je to se mnou Demonster. No, čau. A já Kill. A v tomto díle co jsem ti to teďka říkal, Demonster? Já jsem tě neposlouchal. Pane bože. No, vám ukážeme vězení a jak se tam má jednoduše dostat a ještě nějaké ty závody a tak dál. No a je tu taková špatná, nejšpatnější zpráva, že server Megastone World byl zrušen, bohužel, nebo pro někoho bohu dík, takže pro Demonstera bohu dík, no dobrá. No, počkej, proč já pořád tady jezdím dokola jak blbec? Já vám chci ukázat to vězení, že? Ale musím ještě někoho zabít, takže to bude pro mě zlatý oříšek. A pípají mě hodinky, to nic. Musím někoho zabít, abych, kurňa, toho koně už neštve. Abych měl více minut. Teda více vězdiček, abych tam mohl být déle. A Demonster bude takový pokusný králíček. Pokusný králíček, který mě půjde vysvobodit. No spíš ty budeš pokusný králíček, jestli se mi to podaří. Aha. A třeba ne. Aha. A potom mi zase dali závody s těma kurňa, kde je ten blbec? On určitě zalezl dovnitř, já ho chci napadnout. Fyzicky. Počkej, kde je? Ježišmarja. Že by zalezl sem. Pohnil jí do toho vězení. Ježišmarja, tak mě pojď aspoň zatknout, ne? Kde je ten? Jsem ve vrtulníku. Oh, rozvážeč pičci. Já jdu přepadnout banku. Proč nejde zabít? Ty vole. No nic, to je dobrá. Jo, přepadnout banku, to by šlo, že? A vezmu si nejlepší káru na světě. Jo. To jde fakt rychle, člověče. To je nejrychlejší kára, co jsem kdy viděl. Aha, já nevím. Co máš za auto? Jak to, že ho nevidím na minibampce? Třeba má schovaný nick. A, to je dobrý Sakra. Pohni. Já už tam letím, tak pohni. Aha. To že ale ty jsi měl první zatknout. Aha. Ježiš, no nic. Já se nechám zatknout někoho jinčího, lepšího. Počkej, mě vlastně může zatknout. Pojď sem, pojď mě zatknout. Ne, nepředně. Hargo do tebe. Pojď mě zatknout. Ne. Muna. To je blbec. Ne. Sakra, pojď mě zatknout, on nezdí po mně. A neubírá mě, protože... Oh. Jsi taky polda, ne? Ano. No vidíš. Je tipe pod mě radši zatknout, jo? Ne, on mě tu nechal. Já ho no vidím. Můžeš mě zatknout. Tak napiš zatkni mě. Jo. Kdo... Mně... Jak to zmizelo? Prdelky, já jsem nedělal na chvíli, kdo mě chce zatknout. Kde je otazník? Tady? Ne. Tady? Ano, našel jsem otazník. Jsi dobrý. Já vím. Brr. To je rychlost, kurňa. Jo. Nebo tam někdo zatknout do prdele. No to je, zase se nám nepodařil díl. No jasné. Čekáme vězení. Čeká na vězně. Čekaj, tady někdo bude. Nemůže zatknout. Já, pojď mě zatknout, prosím. Sakra, pojď mě zatknout. To je šulda. Je to vůbec polda? Jo, už to bude Demonster, já vím, že už tam se díváš, ale... No, pohni. Ty brďo, to jsou fakt mamlasové. Proč je nechcou zatknout? Mám tři vězičky, mohli dostat penízky. Pane bože. Když nechcou, aby mě zatkli, tak oni mě snad zatknou, to je něco hrozného. Ten šulek si se mnou chce hrát, jo? Dějte se, já chci otevřít a on schválně mě zavře.
To jsem rád dělával, ale už mě to jaksi přestalo bavit. Ne, on si bude hrát dokud. Ne, já. Ty brďo, ale už nesere. Dobrá, jak chcete, tak toto zmetka si podám. Tak si ho podej, ale rychle. Ano, už jdu. Tu máš ty zmetku, jestli uvidíte ten tonik Sunny, tak ho hnedka zabijte, toho šmejda. Tak to se rozšířují, takové. Kurvo, ty mě už zatknul někdo. Nechceš mě zatknout, ty idiote, když už nic. On tě má rád. Serou na blba. Demonstre, pojď vrát se a pojď mě zatknout, nebo mě jebne. Pozdě, já už tady zabijím vězně. Tak aby to tak dlouho netrvalo, já to na chvilku stopnu a až budu ve vězení, tak se objevím. Takže zatím střih. Já mám úplně hustý nápad, úplně hustý. Na to jsem úplně zapomněl. Je v GTA San Andreas Multiplayer, kde... Přiznat se. Ano, a prostě to neřekl dřív, ty idiote. No teď mě to napadlo. Tady na každém úřadě, a kde policajti mají ty... své věznice, no, jak se tomu říká, no, policejní stanice, no, tak tam mají vždycky takovou informaci a tady můžete, tady první ukážeme hledání, tady jsou všichni hledání, které musíte zatknout, ale mi se to neukázalo kvůli blbému rozlišení, ale to je jedno a tady jsou další a my tam zajdeme ještě jednou a tady je udace. Takže a jsme ve vězení na 3 minuty, mám měli jsme 3 hvězdičky, tak jsme na 3 minuty pryč. A teďka jsou právě že vycházky, já jsem vám chtěl ukázat, že tady musíte i počkat, než skončí. Takže někdy vás to vrátí zpátky, že vycházky už byly zakázány. Takže naštěstí ještě nejsou a já jdu ven. Je to tady touto cestou, bylo tu ještě staré vězení, teďka to, cože? Jak to že no? Ty vole. Co? Já jsem vyšel ven a nejde utíkat na vlastní pěst. Vypadni ty krávo. No, obdržel jste minutu navíc za... za napadení. Ukaž? Jo, jsou venku. Dobrá, takže tak to vypadá, počkej, to ještě ukážu, ještě jsem nalétej. Tak to vypadá vězení v noci, samozřejmě jak je den, tak to bývá i na svítí světla. Tak to vypadá, jsou tu aj vozidla, ale nejde s nima uniknout. Chtěl bych vám to ukázat, ale přidalilo by mě to minutu navíc. Vy můžete, počkej. Já stejně pro tebe přijdu. Jo. No to jedna, už tady budu. Jo, dobrá. Můžete takto zdrhnout jednoduše. Ne, to bylo na druhé straně. Kde to bylo, sakra? Ale budu tady na nádvoří. Jo. Vy můžete utéct z vězení, jako tam nějak se dostanete. Přeskočíte to. Jo, co ukázat? Jo, tady to bylo. Tady to jde přeskočit, je to úplně jednoduché. Taky. Cože? Já jsem tu taky. Jak taky jako zatkli tě? No já jsem tu, s vrtulníkem. Jo, pojď k bráně tady. Tady no, jsem. No jsem na nádvoří. No jsem ale na takovém baráčku, no. Pojď prostě za ploda, nekecej. No, nejdu. Musíte se teda rozběhnout, takže ještě jednou vám to ukážu, protože mi do toho skočil demonstr. Rozběhnout se, no ne, vylez, mezerník nebo shift, nebo já nevím, jak to máte nastavené. Teďka musíte dojít až ke kraji, nebo nemusíte, ale musíte se hlavně co nejrychle rozběhnout a skočit. Ano, a já jsem to přeskočil. Sice vám to ubere trošku životu, ale dostanete se za bránu. Jde se dostat aj dál, ale... Tak pohni. Ale to by vás vrátilo zpátky do vězení. Mám jim to ukázat nebo už chce? Ne. Dobře. To by vás vrátilo a napsalo by to, nelze utíkat na vlastní pěst. A teďka demonstrek, kde jsi? Na dvoří. Vidíš hydru? Ne. No tak lidi, kde bývali, bývají hydry. Jo, to je pěkná utíčko.
Čekám tady ve vězení. Prosím tě, já jsem tam, kde je Hydra. Ne ty vole, oni po mě šijou. Není moc dobré. Oh shit. Dělej pohní. Doufám, že chcípneš. No právě už mám. Já už tě vidím. Já mám zbraně. Jsi ty? Ano, to jsem já za tím autem. A? Ty vole. Kdo ti dal řidičák? Teda letečák. Dělej. Přistaň už konečně. Já zabiju. Ty brďo, blázen. A to, tak rychle. Tak pohní, tady na toto. Sem pojď. Tak rychle nastup. Ježišmarja, co tam děláš, ty brď. No. Leď. Oh. Tak příště se zachraň sám. Dobře, takže demonstr vám ukázal názorně, jak mě vysvobodit z vězení. A já ho zabiju. Říkal jsem z vězení, ty jsi zlezl někam k Hydrám. No já jsem vám jim chtěl ukázat, jak to tam vypadá. Chtěl jsi ukázat útěk z vězení, no. Ano. A ty jsi... Říkal jsem, čekám na nádvoří. Viděl jsem tě tam. Ano, a ty jako vždycky jsi to musel... A ty jsi zdrhl. A ty vždycky jako jsi to musel posrat. Ty jsi to posrat. Odpíkal jste si svůj... No konečně. Aspoň, že jsem si odpíkal svůj trest. No, toto teda bylo názorné. Víš, už to končím. Víš, ještě... Ne, nekončím, ještě nejsou. A do pytle, je tu tank. A hoří mi motorka, to není dobré. Hrgoš. No a my jdem teda na nějaké ty závody. A kde teda budou? Tak třeba znáš závod na tom Mont Chiliant, na té hoře. Jo, no ale to je právě že trochu pro mě nebezpečné, víš? Proč? No, bojím se. Jako vždycky. A ano, jako vždycky. Dobrá, takže, můj oblíbený závod. Můj oblíbený. Oh, toto je autíčko. Proč má takovou teplou barvu? No to je jedno, jeden. Jako ty. Jako já, přesně. Demonstrator to přesně uhodl, teďka si... Oh, toto je ještě... Co to ty? Ty kráso! Pojď do LV. Las Venturas. Jo. To je husté. Jsem ještě neviděl, člověče. Honem. Než mi to všecko rozmlá. Co to máš? To bylo chlup, ty vole. Něco důležitého. Ano, něco důležitého a nádherného. Toto jste ještě určitě neviděli. Já schovám tuto. Ať to vidíte hezky. Takže já jedu na port v Las Venturas. Bohužel jsou placné, jak jsem se zmiňoval na našem webu, jestli se díváte. Jako placené varpy? Ano. Čili to už je tak půl roku. No je právě, že mě to nasralo, protože to udělali úplně na hovno. Usítám do... Píp. Haló. Odměna 15 tisíc, dobré. A co jsi udělal? Ne, ještě ne. No tak pojď, než mi to všecko zničí. Tak. Počkej, teď jsem se zabil. Já jdu trochu zahřát gumy. Uděláme otočku. Ne, on mě ho ukradne, to je idiot. Tak si ho zamkni. No to mě taky napadlo, ale až mi ho malem ukradl. To je lomeno loc. Proč jsem tam napsal tu osmičku? Tak, vozidlo uzamčeno. No, že... No. No, co tam máš na varpu? Honem, pojď sem. Teďka mám někde ukradl. Jsem San Fieru. Já ho zabiju. Ne, dělám si srandu. Ty vole. Už mě vidíš, jsou u cesty ven. Ještě ne. Který blbec mi to přijel. No, jo. Tohle? Počkej, kde jsi? Je to nějaký bordel. Kurňa, vypadni z toho auta, ty idioté. Jo, už tě vidím, počkej na té motorce, už běžím k tobě. Vydrž, co to kradeš? Nikam nejezdí! Říkám, nikam nejezdí, počkej, já jsem chtěl na tebe skočit. ZR350. Pojď sem, prosím tě. Co chceš? Něco ti ukázat.
No, už si za mnou. Co tomu říkáš, tomuhle fáru? Chce se projet. Tomuhle? Pojď se Tak na si. střechu. Hrubé, ne? To jsem našel. Pojď se projet. Hrubé. Jezdí to úplně nádherně. Je to trochu zničené, ale to je Tak kvůli... chci dát závod na dálnici. No to jo. S tímto si blbé. Mám Tak palivo. jeď rovně. Jedu. Dálnice je rovně. Teď. Můžu si vzít Infernus. Ne. Škoda. Chtěl jsem spojet s tímhle. Jo, ale toto je rychlejší. Ty jsi úplný mámla. No dobrá. Takže toto auto není moc dobré. Oho. Ale jenom je pěkné. Zkusím s tímto, ale to má zadní náhon, je to hodně přetáčivé v zatáčkách, což mě docela štve. A na dálnici, jo, už jsi na dálnici? No teď. Jo, už tam budu, neboj. Doufám, že mě slyšíte, já vždycky do toho mikrofonu moc funím, ale teďka jsem se dal pod bradu. Jo, už tě vidím, tak počkej, tak si dáme závod. A potom z informu sama, počkej na mě, ježišmarja, kam tak pospícháš. No jedu. No ty už jedeš, Je tady až. nějaký kamion. Ty brďo. Já jsem říkal, to jsou ti kamionisté, motorkáři si na ně stěžují. A i můj taťka. Ale nejlepší Já to musím bylo. říct, že máš hodného taťku. Jo, do ty Že dveře se mi dělá. tak hezky chová. Do ty dveře dělá, že smrt pojebe. Ty brdě, to mě zabíjelo. Ty máš jaký názor na svého taťku? Je strašně moc hodný, strašně moc odvážný. Ale já to nemyslím ironicky. Tak ho máš hodného. Počkej, a to myslíš ironicky? Ne? No, tak jako... My tam koupili dvou tříčku a se ke mně Do hezky. prdele! Já jsem chtěl tě předjet a... No, já jsem říkal, to auto je hodně přetáčivé, takže musíme dohnat demonstra. Počkej ještě, jo? Nečekám. No tak jeď, my tě doženeme chvilku. Za chvilku. Myslíš? Ano. Jakou máš rychlost? 220, 223, 222. Máš tak? Jeď pořád. 68, 43, Jeď 4 pořád. kilometry. Ne, jeď pořád tak, já chci tě dohnat s tímto autíčkem, jestli to půjde. To nějak blbne. Já jsem celkem dobrý řidič, až na něco. Čeká, s čím jdeš? Banše, co To bylo na v GTA. banči. Co bylo v tom GTA 3, takové za sklem, někteří to No, to je hráli. blbé. Konečně už nemám nějaké velké lagy a tak, že už vidím všechny. A konečně v Sony Vegasu, dělám přes Sony Vegas program, se mi tam podařilo. Dělal jsem to přes VMW, Windows Media Video. Teďka už to budu dělat do formátu MP4. Jeď pořád rovně, o mě se nestarej. Pa, pa, pa. Dojde mi palivo. To je jedno. Tak jeď. Tutut! Co tomu říkáš? Dobré. Došlo palivo. Jedu pro tebe, počkej. To jsi mi nemohl říct, že až teďka došlo palivo, blbče. Pojď nasedni, prosím tě, než tě zabiju. Ty máš dveře. Promiň, tady. Mám je tady. Díky. Já zkusím Ne, neprostřelil mi tím pneumatikem. jenom jednu. No tak dobrá. Víte, jak je hodný. Opové se... Ty vole. No, sorry. Já jsem si to zapomněl zamknout, jsem si řekl, co vyskočil z okna, jak se z té Felicie pamatuješ. Ty A ty si br... to nepamatuješ, že? Já si to nepamatuju, bohužel ne. Rád bych si to pamatoval, ale... Dobrý den. Co, Mati? Ježmarja, já jsem říkal, že nebudeme natáčet tak dlouho, ty brďou. Už zase natáčíme strašně moc dlouho, to zase bude video renderování hrůza. Tak ještě rychle ten závod z Infernu sama. A počkej, já jsem na špatné dálnici, vydrž. Si. tak. A No, sorry. už jsem to určitě říkal, že byl zrušen ten server Megastone World. Musím to opravit ve webu. Založ to. Jo, kolik máš peněz? 7200. Jo, tady jsou i top čas. Dobrý. Palivo plnou, tak já jdu teďka trochu. Teďka uvidíte, jak se začne kouřit trochu z výfuku. Mum, mum, mum.
Už se připojil jsi? No, ještě ne. No tak rychle. Natáčím ale fakt dlouho, člověče, už to bude přes 20 minut, takže tímto to ukončíme. A v dalším díle nevím, co budeme dělat, protože jsem chtěl, měl jsem něco naplánovaného Megastun War, takže budu muset najít zase nějaký dobrý server. Nějaký, teď je zelená, ono to nejede. Kolik ještě zbývá, já mám vyplou tu tabulku. A tady se ukáže, kdo je dobrý řidič, protože Demonsterovi vždycky, že jo, Demonstere, píp, buch. Vždycky pípne klávesnice je v prdeli. Co se dá dělat, no? Přesně tak. Demonstra za to nemůže, on se s tím tak narodil. Ty jsi první, já jsem až vedle. To určitě vyhraješ. Počkej, kdo je teda vedle mě? 5, 4, 3, 2, 1, jedem!